Wow, Karle. Nevěděla jsem, co všechno umíš. Krása. O, někdo má asi potíže. Musíš to jet zkontrolovat, Karle. Ale ne, Jerry trénuje na velký závod, ale závodní dráha je plná odpadků. Musel jsem napoukat včerejší vítr. Karle, tohle je úkol pro supernákladňáka. Ahoj, Jerry. Vypadáš ustaraně. Bojíš se, že nebudeš moc trénovat na závody? Myslela jsem si to. Ale neboj, supernákladňák ti přijel na pomoc. Super popelářské auto. Paráda. Co pak, super nákladňáku? Že máš nápad? OK, dáme si závody v uklízení. 3, 2, 1, start. No jasně, vyhráli jste oba dva. Aha, že chceš požádat kamarády, aby ti pomohli uklidit garáž a najít tvoje trofeje. Super nákladňáku, můžeš pomoct. Teda, Jerry, tomu říkám nepořádek. Tvoje trofeje jsou zaházené krabicemi, ale jak je najdeme? Museli bychom se podívat do každé z nich. Magnetické rameno, to je nápad. Trofeje jsou přece z kovu, takže magnet je k sobě přitáhne. Brilantní. Podívej, Jerry, našli jsme je. Dobrá práce, kluci. Ještě, že vás máme. Dneska je velký závod. Jerry vypadá pořádně natěšeně. A supernákladňák s Garym jsou tu a fandí mu. Jo, Jerry vyhrál. Teda super nákladňáku, tohle je parádní. Díky super nákladňáku, zase si nás zachránil. Tak na viděnou příště. Ahoj, Kerry. Ahoj, Voltře. Dneska máme den palačinek. Těšíte se? Tohle je nový přístroj na palačinky. Chci vidět, jak funguje. Ale ne, asi by neměla pracovat tak rychle. Voltře, co se děje? Vždyť to sotva stíháš. Kerry, musíme ji zpomalit. Voltr už to rychleji nedokáže. Ale ne, musíme něco udělat. Zavoláme supernákladňákovi. A
Ahoj, Karle. Jde ti to krásně. Promiň za vyrušení, ale v Kyríně pekařství je hlášená pohotovost. Musíme rychle za ní. Co budeme dělat? Walter na to sotva stačí. Bagr? To by mě zajímalo, k čemu ti bude, supernákladáku. Dobrá práce, supernákladáku. Jsi v pořádku, Voltře? Dobře. Oh, musíš co nejrychleji zastavit ten šílený přístroj. Nákladáku. Jsi úplně jako želva ninja. Ten přístroj se pořádně přehřívá. No jasně. Použijeme SN 3000. Zmrazující paprsek. Dobrý nápad, supernákladáku. To zvládneš. Super, funguje to. Přístroj si nejen zastavil, ale úplně zmrazil. Dobrá práce, supernákladáku. Dneska si nás zachránil. Díky moc. Vypadá to, že si konečně můžeme užít den palačinek. Ale ne zase. Dobrý postřeh, supernákladáku. Aspoň, že dobře chutnají, co? Mějte se, kamarádi. A brzy zase na viděnou.